Divadlo pohádek uvádí Karel Čapek Debatero pohádek. Čte Rostislav Trtí. První loupežnická pohádka o tlustém pradědečkovi a loupežnících. Napsal Josef Čapek. Můj neboštík pradědeček byl povoláním sekerník a vedle toho obchodoval tu a tam v koních a jetelovém semínku. Při svých 98 letech byl, chvála Bohu, ještě veselý a čilý brach, kulatý a červenoučký jako jablíčko. Ba tak neobyčejně tlustý, že ho v létě prababička ukládala do sklepa, protože by se nahoře horkem rozplynul. Usadil se tedy pěkně dole ve sklepě, popíjel pivo s cukrem a těšil se na chladnější počasí. Když přestalo parné léto, tupak vylezl, batolil se po svém, hospodařil, šafařil a domostrojil, kupoval, prodával a scháněl, přibíjel, stloukal a tesařil, potil se a hmoždil se, dupal v bačkorách a klepal v pantoflích, statně jedl a pil, oháněl se, zkrátka při svém valném věku a ctihodné tloušťce tak mile, že z něho všichni měli radost. Měl panečku nejbohatýrštější břicho z celé farnosti, však na něho také naše farnost byla hrdá. Takového druhého na farnosti nebylo. Tak tlustého a červeného, tak plecitého a kolébavého, s takovými vrázkami kolem očí a s takovým kulaťoučkým nosem a takovým podbradkem. Ba ani v jiných farnostech takového nebylo. Když přijel na trh do Králové Hradce, všichni se za ním ohlíželi. Ať to byl student, biskup nebo pan generál, což pak hladový student nebo generál vyschlý a zamračený jako sleď. Ale sám pan biskup nebyl daleko tak tlustý a tak rumněný, tak podsaditý a krásně kolébavý jako můj neboštík pradědeček. V obličeji byl pěkně vyholený, na nose, na tvářích a uších červený, skoro do fialova. Kolem krku si vázal strakatý šátek, přes břicho se mu klenula mocná vesta s dvěma řadami kovových knoflíků a v ní měl velikou tabatěrku, do které se vešla libra šňupavého tabáku. Tak tu stál mezi povozníky a sedláky, mezi mlináři a sekerníky a mluvil a vykládal, nebo seděl v hospodě, když ho bolely nohy. A tam mluvili a vykládali a šprýmovali. Ach, takových starosvětských a důkladných lidí už není. Však se také mému pradědečkovi přihodily věci zcela neobyčejné, jaké se už dnes nestávají. Tak vám jednou prodal koně a vracel se se psem Boříškem a s několika stovkami v kapse domů, když ho na horách překvapila veliká bouře. Protože pradědeček měl raději pivo než vodu, ohlížel se honem po nějaké hospodě, kde by mohl pěkně v suchu přečkat lijavec a hromobití. Daleko, široko nebylo stavení, než o samotě mizerná hospoda u oběšeného a láhve. Jak už napovídá jméno, neměla ta hospoda zrovna dobrou pověst. Ale když daleko široko nebylo jiného úkrytu, nezbývalo pradědečkovi, než uchýlit se do přístřeší oběšeného a láhve. I učinil tak nerad, co lijavec máčelo až na kůži a voříška až na kosti. A proklínal bouři klusaje, co mu stačil dech k hospodě, jejíž všechna okna svítila. Toho se však dobrý pradědeček i voříšek ani ve snu nenadáli, že tu zapadnou rovnou do loupežnického bálu. Ano, měli tu zrovna nejhorší loupežníci bál a všichni ti chlapi se vám navlékli do nejrůznějších masek.
Byl tady náčelník lupičů, proslulý Lotrando ve fraku, v bílé kravatě a rukavicích jako veliký pán. Jeho milenka, lstivá a napudrovaná kokotička, se oblékla za baletku. Pověstný vrah Hrdlořez se přestrojil do bledě modrého a růžového atlasu pážete. Byl tu veliký Šibal, krvavý Jíra i Hmaták a Chramostejl, i zlý Kudlich a mezinárodní lupič Dynamit a šejdíř Kujón, zkrátka všelijaká sebranka, která si vzala masky Turků, Číňanů, medvědů a bubeníků, kolovrátkářů, rytířů a kejklířů, jak už to bývá na maškerních bálech. Tu se tedy otáčeli, hodovali a bavili se jako docela slušní a poctiví lidé. Ale z jízlivých očí jim nekoukalo nic kalého. A pod parukami měli vlasy ježaté, na tvářích jizvy. Krvavému Jírovi scházely na levé ruce dva prsty, ale za to ty zbývající byly plné prstenů. Ruce měly neupracované, ale s velkými zlodějskými klouby a za nehty špínu. A někteří měli i špinavé uši, protože stále pomýšleli na lotroviny a pak zapomenou pořádně se umýt mýdlem a teplou vodou. Jen si tak přejedou mokrou prackou přes obličej jako kočka a myslí, že to je tím odbité. Tak si to, kluci, pamatujte a mýjte se pořádně, když vám to maminka ráno poručí. No tak tedy pradědeček se velmi podivil, že zapadl rovnou do bálu. Trochu se lekl, ale nepomyslil si hned, že by to mohli být právě loupežníci. Voříšek frkal a otřásal se a ten si, myslím, vůbec nic nemyslil. Tak teda pradědeček pozdravil: dobrou zábavu přeji ve spolek. Usedl stranou a poručil si syrečky a pivo. A tu jeden z loupežníků, který tu hodoval na řízkách, k nímž střídavě přikusoval okurky, zmrzlinu a krémové trubičky, povídá: dobré chutnání. A dědeček pěkně odpověděl: též tak i nápodobně. Neboť si potrpěl na slušnost. Ale to se ví, loupežníci, kteří viděli, jaká poctivá kůže jim padla do rukou, to s ním nemysleli dobře a chtěli se na jeho účet nešlechetně pobavit. A tak začali. Pan táto Cvalíku, zaštěbetala kokotička, jako kdyby se pradědeček nejmenoval Novotný. Pan táto, my bychom se pěkně k sobě hodili do páru. Zadám vám jednu čtverilku s kockou, nebo ještě raději kvapík. Loupežníci se řechtali. Kokotička byla tenká až moc. Kde pak na pradědečka kvapík? Pradědečka zamrzila taková důvěrná řeč a ten smích. Vzpomněl si na prababičku a jak povídám, kokotička byla tenká jako šindel. Na tohle se ta holka nemusela tolik naparovat. I řekl tedy pradědeček, nadzvedaje svou ohromnou botu s podkůvkami a cvoky. Nevzal jsem si na to tancování lakýrky a třeba bych vám, slečinko, mohl šlápnout na nožičku a vy, koukám, máte nožičky jako hůlky, jako sirky. Bacodím jako brabec. Kokotičce se ta odpověď zrovna nelíbila. I obrátila se zamračeně k svému Lotrandovi, krutému lupiči. Lotrando se zlověstně zatáhl za svůj přetenký knír. Ha, víš, kam jsi se dostal, bídný selský hřbete. Upadl jsi mezi loupežníky. Pradědeček se leknutím až zapotil. Z toho setkání
nekoukalo nic dobrého. Já jsem proslulý Lotrando, pokračoval náčelník. A tamten Sloutnou, to je pověstný vrah Hrdlořez. A tu ten Turek, to je obávaný Kudlich. A ten Číňan, to je krvavý Jíra. A Medvěd, to je Dynamit. A ten Bubeník je Hmaták. A Kolovrátkář, to je Chramostejl. A Kejklíř, to je Veliký Šibál. A Rytíř, to je Kujón. Všichni moji krvaví páni tovariši. A toto je naše loupežnická hymna, pravil Lotrando a počal zpívat. Kamarádi, drazí páni, loupežníci a kumpáni, dobrodruzi, taškáři, zlodějíčci, kapsáři, podvodníci, vrazírváči, zabijáci, vlastiví hráči, nám je bene, nám je hej, hej, ať si kdo si, k nám se dej. Na to zaspíval Veliký Šibal. Řetězy ze zlata, hej, prsten a šperk a drahý kámen. Jen pozor, brachu, dej, chytnou tě a je s tebou, amen. Zbor. Štěstí ti vinčujeme na cestu, však i nás povedou do arestu. Hrdlořez. Nabitá pistole, hej, ostrínu z čopelí třpitnou, jen brachu pozor, dej. Běda ti, když tě chytnou. Zbor. Bracíčku, bratře, dej nám vale, však se zase jdeme v kriminále. Krvavý Jíra. O trochu krve, hej, jen píchej, aby a střílej. Brachu, jen pozor, dej, je-li ti život milej. Zbor. Adie, páni loupežníci, naschledanou počivenicí. Tak zpívali loupežníci a přiťukávali si ve sboru naplněnými sklenicemi, co pradědeček trnul, že mohou zpívat tak strašnou píseň a být přitom tak veselí. Honem přemítal, co učinit, a tu ho napadlo, že by měl také pustit nějakou hrůzu. I vykulil ukrutně oči, svraštil čelo a ošklivě se zaškaradil a pokusil se zalhat. Však já vím, povídá, proto jsem mezi vás přišel. Tež já jsem přestrojený, oblékl jsem se za starého tlustého sekerníka, ale já jsem vlastně slavný zloděj, lupič a mnohonásobný vrah velevrah, který sám těmato vlastníma rukama zapíchal, podřezal a zavraždil 60 mužů, 30 žen a 15 dětí a vyloupil jsem všechny zámky a hrady a domy a stavení a chalupy v celém širokém okolí. A toto je můj policejní pes, sveřepý ostrozub, doložil pradědeček, ohlížeje se po voříškovi. Ale raubířská rota se jenom pustě rozchechtala. Jak by ne. Voříšek pěkně panáčkoval a pokorně prosil hodující lupiče o kostičku. A Lotrando zvedl výsměšně do výše váček s penězi, tabatěrku, ba i strakatý kapesní šátek, vše, co nic netušícímu pradědečkovi za jeho holedbavé řeči vytáhl z kapsy ohebný zlodějíček Veliký Šibal. I hleďme, povídá Lotrando, ale tohle jsou, myslím,
vaše vlastní peníze, i ta batěrka a šnupák, co vám veliký šibal tak pěkně vyfoukl. To, holenku, musíte jít k nám do učení, chcete-li brát cizí a své podržet. Pradědeček se zadrbal na týle. Z téhle brindy, pomyslil si, se tak lehko nedostanu. A loupežníci se hned rozhučeli. Toť musí k nám jít za učedníka. Jak jsem povídal, nejprve si z něho chtěli tropit blázna a notně ho potrápit. A kdož ví, co s ním potom nejhoršího zamýšleli. I spustil Kujon. Pověz, učedníku, kdo je to? Kdo má své v cizí kapse? I rozmýšlí se pradědeček a povídá, to je okradený. Co bylo jeho, je v kapse zlodějově. Bane, špatně! Zubil se Kujon. Je to zloděj! Ten přece má v cizí kapse svou ruku. Hádanka se pradědečkovi naprosto nelíbila. Viděl, že s takovými šejdíři pranic nepořídí. Kdyby byl hádal, že zloděj, vysmáli by se mu zase, že je to okradený a nenechali by ho nikdy uhodnout. A teď mu velký šibal řekni, jaké vlastnosti musí mít pravý zloděj. Poručil Lotrando. Veliký šibal se rozkročil před pradědečkem a počal přednášet. Pravý zloděj, zlodějík i zlodějíček je v noci černý, trávě zelený, ve dne průhledný, má být tenký jako drátek a ohebný jako úhoř, aby proklouzl uchem od hrnečku, klíčovou dírkou, dveřní skulinkou, zední puklinkou, dovede se schovat pod stébélkem, ani nedýchá, ani nedutá, nesmí zakýchat a zakašlat, umí lézt pozdě jako moucha a ruce i nožky má tiché jako kočička, aby dveře nevrzaly a podlaha neskřípala. Pes se neroštěkal a hospodář se neprobudil. Smí mít v těle jen libru kostí a na těle jen 3 lokty masa, aby do všeho vklouzl, všude vnikl, všude se schoval, všude se provinul a proklouzl. Když je těžší nebo tlustší, tak se musí otesat a přitesat sekerou, okrájet a ořezat pořízem, ohoblovat a připilovat, odřít, oškrábat a přidrbat, ohladit a vypulírovat, vytáhnout a ohnout, změkčit, spružit a vstužit, vytepat cepem a palicí a vyklepat kladívkem, vymočit, zvláčnět a vysušit ve vodě, pod zemí, v ohni i ve vzduchu. Pradědečkovi se hrůzou zježily vlasy na hlavě a již se před něho postavil hmaták a ptá se. A co, učedníku, uděláš, kdyby se zvloupal do stavení a někdo se přece ve vedlejší světnici probudil a zvolal by, je tam někdo? Co uděláš? Byl bych tiše, ani bych nemuknul, odpověděl pradědeček. Chyba! Vysmál se mu Chramostejl. Odpovíš hodně hlasitě. Nikdo! Aby se probuzený uspokojil a řekl. Ach tak, já myslel, že tam někdo je. A když bude volat, loupeš, odpovíš, já nic neloupu. A když bude křičet, vrazí, opáčíš, že dáš pozor, abys do ničeho nevrazil. A když bude volat pomoc, odpovíš mu zdvořile, děkuju za pomoc, já už si to všechno pěkně odnesu sám. A teď, rozhodnul krvavý Jíra, ho naučíme, jak se má pravý zloděj vypravit na krádež. Nejprve sezují boty, ale rychle, nebo tě hezky popoženeme. Poručil a namířil na pradědečka pistoli, aby mu ukázal, že sloupežníky, kteří si chtějí zažertovat, nejsou žádné žerty.
Nebohému pradědečkovi nezbývalo, než poslechnout. I jel se vzdychaje a hekaje zouvat své zablácené holínky. Šlo to tuze stěžka, což o to. Doma mu vždy pomáhala zouvat se prababička. A když nestačila prababička, tak ještě ostatní ženské zestavení. Stará Šulitková a ještě někdy k tomu Šulitková Marie a ještě Anna. A ještě třeba Růžena a někdy i Šulitka a Zelinka. A teď si musil zout boty sám. Konečně byly nešťastné boty dole. A pradědeček celý udýchaný se tu objevil v červeně a zeleně pruhovaných punčoškách, kterému prababička upletla letos v zimě. To je proto, prál Kujon, aby tě nikdo neslyšel. Pak vzali tabulku, na níž hostinský křídou zapisoval dluhy a napsali na ní nikdo. A pověsili ji pradědečkovi na záda. To je proto, aby tě nikdo neviděl. Ušklíbl se dynamit. Pak nabral hrdlořez sazí a načernil pradědečkovi celý obličej a řekl: To je proto, aby tě nikdo nepoznal. Nakonec mu dali do jedné ruky rozžatou zlodějskou svítilnu, zavěšenou na zakrouceném špagátku, takže se ustavičně točila, a pod druhou mu nastrkali zlodějské nářadí. Zlodějská kladívka a kleště, sekery, pilníky a dláta, vrtáky, nebozezy a paklíče, aby prý dobře viděl a měl při ruce vše, co potřebuje. Tak si ta ničemná chasa tropila ze starého chudáka šašky. Ale to nejhorší mělo teprve přijít. A teď ukážeš, jak by se splížil za loupeží hezky po špičkách. Pozorně, aby se světlo zlodějské svítilny netočilo a neskákalo. Tichounce jako myška, jemně jako hádek a lehce jako muška. Tutla je dech a zastavuje se při každém kroku, aby ani prkénko v podlaze nevrzlo, ani zrnko neskříplo, ani stébélko nešustlo, ani hlásek nehlesl. A jestliže podlaha vrzne a zrnko skřípne, stébelko šustne a hlásek hlesne, tak tě otesáme a přisekáme sekerou, odlehčíme, ořezáme a okrájíme nožem, ohoblujeme a připilujeme hoblíkem a pilníkem vytepeme a vyklepeme cepem, palicí a kladívkem, změkčíme, spružíme a vstužíme, vymočíme, zvláčníme a vysušíme podzemí v ohni i ve vzduchu. Pradědečkovi proběhl po zádech mráz, když uslyšel, jak těžkou věc na něm žádají. Ale byl v jejich moci a musel poslouchat. Loupežníci se už rozestavili dokola jako v cirkuse a těšili se na podívanou. Alou! Rozkřikl se Lotrando. Pradědeček zatajil dech a pokusil se plížit se po špičkách prstů. Ale běda. Byl příliš těžký a kolébavý a nemohl udržet rovnováhu. Snažil se klást své staré nohy lehce a jemně, jako kdyby to byla vajíčka. Ale při každém krůčku podlaha strašlivě vrzala a v kolenou mu hlučně loupalo. A on se vratce kymácel, jako kdyby šel po provaze. A když zavesloval rukama, tu všecky zlodějské pilníky, kladiva, kleště, dláta a vrtáky a paklíče ukrutně rachotili. A na čele mu vyvstával pot a on přehlasitě vzdychal. A loupežníci se chechtali, až se za břicha popadali. Zmije čert, lotry mizerné, tak se vysmívali stáří a šedinám. Ha! Tu však je náhle zvenčí slyšet
mocný hluk, dusot koní, rachocení vozů a hukot automobilů a hrčení aeroplánů. V loupežnících to prudce hrklo a hned se přestali smát. Co si tak tropili z mého pradědečka šašky, zapomněli docela dávat pozor, aby je někdo nepřekvapil. Však se také měli čeho bát. Banda ničemná. A teď zrovna se ten všechen veliký hřmot zastavil u samé hospody. Loupežníci zbledli. Zatrápeně. Mohl to být nějaký generál s vojskem? Nebo zemský maršálek s ozbrojeným průvodem? Nebo sám nejvyšší policejní komisař s četníky, strážníky a byřici, vyslaný, aby lupičskou rotu s velikou přesilou obklíčil, zatkl, spoutal a odvedl po čibenici. Loupežníci se strachy zachvěli. Bylo pozdě utéci a bezradně obrátili se zraky všech k vůdci Lotrandovi. Lotrando tu stál, tahal se za svůj předlouhý knír a přemítal. Pak vstyčil ukazováček pravé ruky, zaťukal si několikrát na čelo a řekl: "Ha, už to mám. Postavte se všichni nehybně jako sochy a ani sebou nepohněte, pokud vám nic nenaznačím. Já už obstarám to ostatní." Loupežníci se postavili jako sochy, však se již z chodby blížily kroky. Byl nejvyšší čas. Dveře se otevřely a do ní vkročil ne nějaký generál s vojskem, ani zemský maršálek, ani sám nejvyšší pan policejní komisař, ale přemocný lord Havelock z Londýna. Jenž tuto právě cestoval se svým velikým průvodem, se sluhy a lokaji, kuchtíky s osobními lékaři a lékárníky, tělesnými detektivy, strážci a policisty. Lord Havelock se ovšem podivil, když tu uzřel stát nehybné maškary. Číňana, baletku a turka, medvěda, bubeníka, kejklíře, páže a kolovrátkáře. Zastavil se ve dveřích, nasadil si do oka monokl, rozhlédl se kolem a řekl: "Ach, to je slovo anglické a znamená po česku také ach." Na to pokračoval s anglickým klidem: "Překvapila nás na cestě bouře i míním tu se svým průvodem přečkat do rána. A jste vy snad hostinským?" Ptal se lord Lotranda, který se mu horlivě klaněl za stolem. "Vaše urozenosti," ukláněl se prohnaný Lotrando, "nejsem hostinským, ale jsem k vašim službám proslulý mistr Panákáno, majitel světoznámého kočovného divadla, podivuhodného panoptika s pohyblivými loutkami. Zde jsou," ukázal Lotrando dokola na své strnulé loupežníky. 15 let jsem na nich pracoval, 5 let jsem je zdokonaloval. Každá loutka plná koleček, háčků a páček, samá elektrika, žádný švindl, každý jinak oblečený, jinému kousku naučený, od opravdivého člověka skoro k nerozeznání. Bouře mne tu zastavila i s mým malým divadlem na cestě k nejznamenitějším královským a vévodským dvorům, od nichž mám přečetná pochvalná uznání, řády a vyznamenání." "Ach," podivil se lord, "co dovedou ty vaše pohyblivé loutky?" "Vaše urozenosti," hrbil se úslužně Lotrando, "mistr Panákáno
nemínil zde pořádat představení. Cítím se však nekonečně poctěn vaším vznešeným zájmem a dovolím si vám ve vší poníženosti předvést celé své divadlo. Lord Havelock nasadil si druhý monokl a usedl ve prostřed svého průvodu. Lotrando se znova poklonil až k zemi a provolal. Jedno zvláštní představení pro jeho urozenost Lorda Haveloka. Potáhl si fráček a se svou bílou kravatou a bílými rukavicemi přikročil nejprve ke kokotičce, která tu stála ve svých baletčích šatech nehybně, ani brvou nemrkajíc, jako vosková pana za výkladním sklem. Lotrando dělal, jako by jí na zádech stisknul nějaký tajný knoflík. Zvolal paletka. A ejhle. Kokotička, ta chytrácká banda se hned v každé šidbě vyznala. Škubla tenkou nožkou, pak pozvedla ruku, zatvářila se líbezně, učinila několik tanečních kroků a několikrát se půvabně otočila a když dotančila zase na svoje místo, škubla opět tenkou nožkou, spustila ruku a nehybně se zastavila. Ach, řekl lord. Je to velmi pěkné. Na to pokročil Lotrando ke Kudlichovi, oblečenému za Turka. Dělal, jako kdyby na něm stisknul tajný knoflík. Zamrkal na něho a zvolal Turek. A hle, v Turkovi to nejprve zahrašilo jako ve stroji. Pak to Turkem několikrát cuknulo. Turek složil křížem ruce na prsa, třikrát se uklonil a proslovil vždy zřetelně turecký pozdrav. Salam aleikum! Ach, podivil se lord. Tež to je velmi hezké. Pak spustil Lotrando krvavého jíru, který představoval Číňana. Také v Číňanovi to zahrašilo a zaškubalo. Pak zvedl ruce se vstyčenými ukazováčky do výše, třikrát se uklonil a třikrát pozdravil. Čičuha! Čirí, mirí, ho! Ach, vyslovil se lord. Pěkný Číňan. Tak to tedy předvedl Lotrando lordovi celé své divadlo. Hrdloře za Sloutnou, který zabrnkal písničku, pak rytíř Kujon poklekl, přísahal a provolal třikrát sláva, kejklíř Veliký Šibal udělal kotrmelec, medvěd Dynamit mručel a točil se nemotorně dokola, bubeník Hmaták k tomu bubnoval a kolovrátkař Chramostejl točil klikou kolovrátku. Och, řekl lord. Krásné pohyblivé loutky, co za ně chcete, mistře panáka, no? Vaše urozenosti, odpověděl Lotrando. Dám vám je, lacino, že jste to vy, račte si určit cenu sám. Dám 100 000, rozhodl se lord. Můj pokladník vám je zítra vyplatí, postavím si ty loutky do ložnice. Tohle bylo něco pro Lotranda, když viděl, jak mu lord sám leze do pasti. Jaká krásná příležitost pro jeho rotu. Až by všechno spalo, lorda zavraždit a učinit ohromný lup. Urozenosti, uklonil se potněšile. Jsem přešťasten, že mým loutkám dostane se veliké cti dlít ve vaší vznešené blízkosti. Lord Havelock, velmi uspokojen, se již chtěl zvednout ze židle, ale tu padl zrak na mého pradědečka, jak tu v koutě stál ve svých pruhovaných punčochách s umazaným obličejem a s tabulkou zavěšenou na zádech. Ach, podivil se lord. A co umí tato loutka, mistře panáka, no? Milý Lotrando zapomněl docela na mého pradědečka a nyní si pro něho nemohl v rychlosti vymyslit žádnou úlohu. I zmátl se docela a počal koktat.
To je, prosím, to je nikdo, totiž tato loutka ještě nic neumí, není ještě hotová. Ale můj tlustý pradědeček nebyl dnešní a myslel si, že teď zase on sám loupežníkům pořádně zahraje. Lotrando ještě ani nedokoktal a pradědeček jel se provádět úlohu, kterého před chvílí sami loupežníci učili. Počal se především zčista jasna plížit po špičkách jako zloděj. Lotrando oněměl. Lord si s podivem nasadil třetí monokl, zvolal ach a s ním zvolal ach všechen jeho průvod. Tak se pradědeček plížil zlodějsky nejprve k hmatákovi, sáhl mu do šatů a vytahoval mu z kapes všechny jeho paklíče, vrtáky, dlátka a nebozezy a všechno zlodějské náčiní a zpíval k tomu první sloku loupežnické hymny. Kamarádi, drazí páni, loupežníci a kumpáni, podvodníci, taškáři, zlodějíčci, kapsáři, nám je Benne, nám je hej, ať si kdo si, k nám se dej. Oh, řekl Lord Havelock a s ním celá jeho družina. První lordův poboční detektiv Sherlock Holmes zastříhal ušima. Počínal cítit, že o něco jde. A nyní pradědeček začal zpívat druhou sloku loupežnické hymny. Řetězy ze zlata, hej, prsten a šperk a drahý kámen, jen pozor, šibale dej, chytnou tě a je s tebou amen. A zamířil k velikému šibalovi a za zpěvu mu vytahoval z kapes ukradené šperky, zlaté věci, náramky, hodinky a prsteny. Byl toho skoro celý zlatnický krám. A zvolal Lord Havelock a s ním jeho družina. Lordův druhý poboční detektiv, Stuart Webbs, zastříhal ušima. Počínal tušit, že o něco jde. A pradědeček zpíval. Nabitá pistole, hej, ostrý nůž čepelí třpitnou, jen hrdlo řeze, pozor dej, běda ti, když tě chytnou. A vytahoval hrdlořezovi z počatů vražednické zbraně, nože a pistole a dýky. Ach, zvolal Lord Havelock a s ním jeho průvod. Třetí lordův poboční detektiv Joe Debs zastříhal ušima. Počínal cítit, že o něco jde. Tak probíral můj tlustý pradědeček všechny sloky písně a jednoho loupežníka po druhém a odnímal jim jejich zlodějské nářadí a nakradené věci a vražednické zbraně a všechno to kladl na zem. Lord Havelock zvolal vždy och a s ním celá jeho družina a postupně zastříhali ještě ušima poboční lordovi detektivové Higgs, Lutz, LeBlanc a Pitt. Lotranda si pradědeček nechal až nakonec. Vytáhl mu z kapsy svůj sáček s penězi, tabatěrku, ze které si hned vydatně šňupnul, a svůj strakatý šátek, do kterého zatroubil hlučně jako na lesní roh. A zpíval k tomu. O trochu krve, hej, jen píchej a bij a střílej, Lotrando, pozor dej, je-li ti život milej. Ha, Lotrando! Zvolal lordův poboční detektiv Clifton, který nyní měl jistotu, že jde o obávaného Lotranda a jeho tovaryše. Lotrando! Zvolali všichni poboční lordovi detektivové a vytáhli provazy, pouta a želízka. Lotrando! Zvolal lord Havelock a nasadil si do oka čtvrtý monokl. Lotrando! Skřikla lordova bezpečnostní stráž, hlídači a byřicové a namířili na náčelníka a jeho bandu pušky. To, holinkové, musíte jít ke mně do učení, chcete-li brát cizí a své podržet.
řekl loupežníkům pradědeček. Lotranda a loupežníky spoutali a odvedli je i s kokotičkou a odevzdali soudu. Můj tlustý pradědeček se obul a umyl a lord Havelock mu děkoval, že ho uchránil od strašlivého nebezpečí. Daroval mu vedle jiných věcí také krásnou tabatěrku, naplněnou vonavým šňupavým tabákem, ze které pak pradědeček dal okusit všem sekerníkům i obchodníkům v koních a s jetelovým semínkem z celého kraje. Pradědeček zavolal voříška, který se zatím v koutě napásl na zbytcích loupežnických hodů, že se sotva mohl hnout. Prababička je doma uvítala velmi nepřívětivě, že zase jdou tak pozdě z hospody. Ale když jí pradědeček vypravoval, co všechno se přihodila, byla tuze ráda, že to tak dobře dopadlo.